Ceny nemovitostí v Česku vzrostly meziročně podle prodejních portálů o 15%. Nejvíc ve velkých městech. I proto se pozornost převážně mladých lidí zaměřuje na menší sídla a obce. Jenže i tam je volných bytů nedostatek. Pro netradiční řešení bytové krize se rozhodla radnice v Čáslavi. Výstavbu vzala do vlastní režie a postavila se do role developera. Projekt za 110 milionů postaví, zaplatí a byty pak lidem rozprodá formou takzvané losovačky. Zatímco v Kutné Hoře firmy Chile staví, do sousední Čáslavy se investoři nehrnou. Poslední bytový dům se zde dokončil zhruba před 10 lety a dnes se tu a tam objeví v nabídkách realitních kanceláří byt ve staré zástavbě. Šárka Janotová s rodinou hledala nové bydlení několik měsíců. Je hrozně málo bytů na prodej. Tady, když se kouknete na internet, tak prostě těch bytů je skutečně málo. Byt v původní zástavbě ale nepřipadal v úvahu. Ve městě je totiž problém i s parkovacími místy. Ty sídliště byly vystavené za nějaký doby, kdy prostě každá rodina měla jedno auto. Naděje na pořízení vlastního bydlení se jí i dalším zájemcům naskytla díky projektu, který si vzala pod křídla radnice. Dva činčáky, které v první etapě nabídnou 34 bytů, začala stavět v areálu bývalých kasáren Prokopa Holého. My jako město jsme si museli vzít 100 milionů úvěr, aby jsme měli dost investic na to pokrýt tuto stavbu. Finanční rozvoj je taková, aby jsme neprodělali, ale samozřejmě, aby jsme ani na tom nevydělávali. Nepůjde přitom o žádné sociální bydlení. 2- až 4-pokojové byty s terasou se budou prodávat za ceny od 2 do 5,7 milionů korun. Podle některých kritiků na to potřební nedosáhnou a byty jsou údajně příliš drahé. I tak je poptávka enormní. Už teď více než trojnásobně převyšuje nabídku. Vysoký nárůst cen pražských bytů sebou přinesl i to, že lidé se koukají po bydlení v dojezdové vzdálenosti od Prahy. Plány na vlastní výstavbu mají i další města v regionu, například v Litomyšli nebo v Králíkách. Nepočítají však s jejich přímým prodejem. Kamila Jušková, Česká televize.